Ahoj, vítám tě u tohoto videa a tohle video bude ukázka našeho nového kočárku, nebude taková menší recenze. Kočárek se jmenuje Moonresa Sport a jedná se o sporták. Tenhle ten kočárek, tenhle ten model dělá i v dvojkombinaci, kdy je k němu ještě hluboká korba. Ale my máme jenom sporták. Kočárek je pro děti od 6 měsíců, mám pocit, že do 3 let, do 15 kg. Jinak samotný kočárek je hrozně lehoučký, je takový fakt jako svižný a má 10 kg. Je z něj cítit taky kvalitní, fakt je pevný ta konstrukce, není vůbec šizená, nikde to neskřípe, nevrže, nic takového. Takže na první pohled perfektní. Já jsem mu věrná hlavně kvůli jeho kvalitě, je to teda německá firma, už jsem říkala v minulý recenzi. A co vás hlavně zajímá, je proč jsme pořizovali sporták, proč jsme měnili náš starý mu Nova, se který jsem byla hodně spokojená. Na to se často ptáte, tak měnili jsme ho z jednoho jediného důvodu. A to byl, ten důvod byl to, že se za chvíli chystáme na dovolenou s letadlem a řešili jsme, jaký kočárek se budeme brát. Nechtěla jsem kupovat takový ten kočárek, který bude fakt jen na tu jednu jízdu letadlem, takový ten ultra lehkej. Chtěla jsem něco, co budeme používat dál. Teď se vrhneme na hlavní funkce toho kočárku. Kočárek má tenhle ty madla, koženkový, nejsem si úplně jistá. Ale na rozdíl od minulých modelů se madlo nesklápí tady. Ta nová měla vlastně sklápění tady po stranách, kde se to dalo sklopit jen nahoru a dolů. V tomhle tom případě to jde sklopit takto dolů a zase nahoru. Jsou tu tři pozice, tato je nejvyšší, pak je to tato pozice a úplně ta nejnižší, takže jsou tři. Obecně strašně se mi líbí ten design, jak vymysleli. Hrozně se mi líbí ten vzor, který je voděodolný. Obecně líbí kočárky, které mají kožený madla, vypadá to hrozně elegantně a hezky. Takže tenhle kočárek byl jasná volba. Co se týče toho madla vepředu před dítětem, tak je tu novinka z minulých variant kočárku a to je to, že tam je kloub, kterým to jde posouvat krásně, tohle to u Minuovi nebylo, tam se mohla dělat jenom tohleto. Takže to je fajn, že to nemusíte vytahovat, vytáhnete dítě a madlo opět zasunete. Samozřejmě jde madlo i krásně sundat celé. Co se týče střížky, tak to vypadá zavřená střížka, která se dá samozřejmě rozepnout, jako u jiných modelů Moonu, a otevřít. Tak to se otevře. Vlastně jako čárku nepotřebujete sluneční slon, protože sám kočárek jde hezky, jde hodně zavřít dopředu, takže to dítě je hezky schované před sluníčkem. Další věc, co tady je samozřejmě síťka. U toho minulého modelu, co jsem měla, byla síťka pod celým vlastně zadku toho kočárku a novinkou je taky to, že se to zavírá na magnet, což je celkem pohodlný. Tam to se muselo vlastně rolovat nahoru a dolů. Jinak střížka jde otevřít úplně dozadu, že tam v podstatě žádná není, což je taky fajn. A teď ji nechám teda zavřenou. Co se týče opěrky zad, tak pro mě je výchozí to, že ten kočárek jde polohovat do úplného lehu. Když to miminko usne, tak nechce, aby bylo skroucený v sedu a chce, aby se prostě lehlo. Taková možnost tady samozřejmě je, jinak by ten kočárek nevolila. Tímto madlem se vlastně zádová opěrka složí úplně dolů a miminko může hezky spát v úplné rovině. A jsou tu opět tři pozice. Tato je první, pak tu máme tuto a tuto. Chce sklopit i opěrka nohou, což je pro starší míča. Toto je opět do úplného lehu, což využíváme teď, malá má 10 měsíců a ty nožky nepotřebujeme mít dolů, ani tam nedošáme v podstatě. A to se sklápí tam tady těma dvouma čudlíkama, to se zmáčkne, jedna poloha, druhá poloha a to je vlastně všechno. Další velká výhoda kočárku a pro mě rozhodující vlastnost toho kočárku je to, že to samotný ten kočárek jde otočit do obou směrů. Já vím, že spoustu kočárků sportáků dělá to, že ten kočárek je otočený zády k mamince, což mě teda hodně stresuje, abych musela furt koukat, jestli to mimčo, co tam dělá, nebo bych musela koukat přes síťku, co tam dělá, takže mě vyhovuje to, že tenhle ten kočárek jde otočit ve směru jízdy i proti směru jízdy, takže jde to velice snadno, tady po straně jsou takový čudlíky, které se zmáčknou a kočárek se otočí. A zase takto snadno. A kočárek je složený ve směru jízdy. Týče sedadla, tak je tu pětibodový bezpečnostní pás,
která se skládá takto z těchto popruhů. Popruhy jsou krásně měkký, jsou mnohem měkčí než u těch předešlých modelů. Co jsme měli ten model nulová, tak tam takhle hevký ty polštářky nebyly, ani ty pásy, takže to je za mě velký plus. K tomu nechybí tato páska, která se takto dá tato madlo. Jinak jsem zapomněla uvíc, že opěrka nohou je tady taková koženková, takže znamená, že když dítě bude mít špinavé boty, tak se to dá hezky otřít snadno a nebude to úplně zaprasený hned. Tak, teď se vrhneme na košík kočárku, to je další priorita, kterou kočárku volím. Musí mít prostě velký košík, nemám ráda uzavíratelné košíky na zip. To je pro mě naprosto nepraktický, takže košík velký je pro mě rozhodující taky. A tady mu opět nesklamal, takže košík je veliký, pevný a krásně se do něj všechno vejde. Kolečka kočárku nejsou nafukovací, což taky vidím jako výhodu. Někdo to vidí jako nevýhodu, ale pro mě je to výhoda, že nikde nepíchnete. Doufám, že to říkám dobře, ale jsou gumová nebo pěnová. To úplně nejsem si jistá, tady ještě tak to někam napíšu a dám vědět. Kolečka jsou skvělý, ani u minulého modelu mě ty kolečka nesklamaly, miluju ty kolečka, jsou zvládnou prostě všecko, i když to není úplně terénní kočár, tak ten náš původní kočárek nulová, tak ten terén zvládal skvěle, i v lese jsme byli přes kořeny a nemůžu říct, že by to nějak nezvládal, ale jinak ten kočárek je především městský. Tady vlastně nechybí na kočárku brzda, která se nově odbržďuje takto nahoru. U toho předešlého modelu se to odbržďovalo takto nohou nahoru dolů. Ale musím zase říct, že boty vám to nezničí, protože to jde hezky snadno nahoru. U předních kolešek nechybí ani aretace. V tomto případě se provádí takto. A kolečko je uzamčený a opět se takto odbrzdí. Teď si asi vrhneme na samotný skládání toho kočárku. Je to strašně snadný a jak jsem už říkala, pro mě je veliká výhoda, že ten kočárek je složit do jednoho kusu. A velkým plusem tady je, že ten kočárek jde složit do jednoho kusu, i když ten kočárek je ve směru jízdy i proti směru jízdy, nemusíte ho nějak otáčet, abyste ho složili. První krok pro složení kočárku je madlo, který se musí dělat do nejnižší pozice, což je tato. Dále se sklopí stříčka a nánožník. Tady dole je takový tlačítko s madlem, který se zmáčkne, zavře. A kočárek je složený, je to velice snadný, je to taková taška. Kočárek není těžký a strašně se mi líbí, že se vejde do kufru, podle mě úplně do jakéhokoliv kufru. A pro mě teda výhoda to, že ho můžu na letišti složit, můžu ho mít až k letadlu, složím ho a předám ho personálu a nemusím ho odbavovat. Můžeme si ukázat, jak se kočárek skládá, když je ve směru jízdy, takže si to otočíme, to sedátko. Tak, tady se to dělá trošku jinak. Madlo se dá do ty nejnižší polohy, takto. Opěrka se dá úplně dopředu, takto. A kočárek se opět to složí. Tak, to je taková taška. A opět rozložím. Tak. Co se týče balení, co je součástí balení, je pláštěnka. Pláštěnka je řešená mnohem líp než ta minulá, protože ta minulá byla na suchý zip. Tato je na zip, na ten obyčejný zip. Když se to takto natáhne. Tady vepředu takovýhle zip, který se dá takto otevřít. Dále jsou balení adaptéry na autosedačku, na vajíčko. To se vždycky hodí, je lepší než to dokupovat. A tohle by bylo asi úplně všechno, už mě nenapadá, co bych na tom kočárku ukázala. Ale kdyby vás něco napadlo, nějaká otázka, tak mi určitě hoďte dolů do komentářů, já na ně odpovím, když budu vědět odpověď. Ještě bych vás hrozně ráda upozornila na jednu věc. A to je to, že když budete vybírat kočárek, tak určitě se dívejte na výrobce, protože bych chtěla říct, že na tento kočárek bohužel jedna polská firma vymyslela kopii
A mně to přijde hrozná škoda, že si někdo vybere zrovna takto kvalitní kočárek a udělá něj kopii. Na druhou stranu je to pro mě zarážející, protože ten druhý kočárek je dražší. Nicméně má v balení tašku přebalovací a moskytiéru, což tento kočárek nemá. Ale chtěla bych na vás apelovat, abyste nekupovali napodobeniny, protože za to nestojí. Toto je německý výrobce, tamto je polský výrobce, takže vám to nedoporučuju. Kočárek vypadá úplně totožně, což mě mrzí ještě víc. A na to bych vás chtěla prosím upozornit. Neříkám, že si musíte vybrat tento kočárek, ale určitě nekupujte napodobeniny, protože to kvalitou absolutně nemá nic společného. Například s tímto kočárkem. Takže doufám, že jsem odpověděla na všechno, co vám ukázala. Doufám, že jsem na nic nezapomněla. Mějte se moc hezky. Přeju vám šťastnou ruku při výběru kočárku. A pokud máte nějakou zkušenost s Munem přímo, tak mi dejte dolů do komentářů, já se to moc rád přečtu. Napište mi model, co máte a můžeme se třeba o tom pobavit. Mějte se hezky a ahoj.